se vezmu masku do města, no. Kundě. Tohle je naše, je ti to jasný. Wow. Wow. Tyhle, zlatá taktikálka, no tak tohle není o čem vůbec, je. No. No. Hej, a to bylo zlý, ale ty vole. To se ti to odpálilo? Ne, teď si bylo někdo úplně vyndal. Bakrek? Jo, teď jsou oba, no. Oba crack, ale oba naživu, vole. Tři. Krajničku. 44. Tak mi dal ty? Jo. Umři mi, klouče, ty vole, do piči, vole, už. Vade. Je, na. Ne. Vade. Když to je prdel, čurák.